Je skutečně návštěva plastického chirurga tak běžná jako u kadeřníka? A jak moc umíme čas zpomalit? I to jsou otázky pro našeho hosta, kterým je plastický chirurg Roman Kufa. Krásné ráno. Dobrý den. Dobrý den, my vás tady vítáme. Kam vlastně míří plastická chirurgie v současnosti v roce 2026? Jaké jsou její trendy? Trendy v dnešní době je přirozenost. To je opravdu trend posledních let. Takové vlastně ty úpravy, které byly hodně vidět, nepřirozené vlastně už jsou v minulosti. Za mě to je v pořádku. Já v podstatě nejsem zastáncem nějakých velkých umělých úprav, takže to je vlastně trend. Ale to jde v rukou v ruce vlastně i s tím, jak člověk nejen jak vypadá, ale jestli je zdravý, protože samozřejmě i ty nemoci, když člověk má, tak se objeví i v tom obličeji. Takže dneska je opravdu populární vznik různých klinik longevity, kde vlastně se dbá na nějakou prevenci, aby člověk byl zdravý, ale v to vlastně potom má v důsledku i odraz vlastně v tom obličeji. Takže to je prostě takový celek dohromady. To znamená, že tedy bude ustupovat od takových těch velkých rtů nebo příliš velkých ňader, je to tak? Nevím, jestli to bude zase, jestli se ten trend třeba nezmění, protože vidíme, že i v té módě vlastně je to prostě pořád takové, jako že se něco vrací, ale já myslím, že to opravdu bude do budoucna spíš ta přirozenost. A teď často se diskutuje právě i třeba v kontextu prezentace na sociálních sítích a různých soutěží krásy, mis a tak podobně o tom, že velmi mladé dívky často chtějí nějaké estetické zákroky. O jaké se nejčastěji jedná v tom velice nízkém věku vlastně? Já vždycky říkám, že každý věk má svoji operaci. A v tom mladším věku ty pacientky řeší spíš poprsí, řeší nos, protože někdo má vrozenou deformitu na nose, která vlastně psychicky trápí toho člověka. Takže ta kategorie, bych řekl, od těch 18 do 35 řeší vlastně poprsí, operace nosu. Potom zase ta vyšší kategorie od 35 do 45 maminky po porodu řeší pokles kůže v oblasti břicha, pokles prsou a zase potom v tom vyšší věku, kolem 50 se už řeší potom pokles víček, pokles obličeje, takže to jsou faceliftingy a zase další operace. V tom nízkém věku těch pacientek, kterým třeba bylo 18-19 let, je někdy v tu chvíli prací plastického chirurga ten zákrok i rozmlouvat pacientce? Určitě ano, a to nejen v těch nízkých věkových kategoriích, ale i v těch vyšších, protože tam opravdu ta operace, tam musí mít dobrou indikaci. Pokud tam není ta indikace a není důvod vlastně operovat, nebo ten lékař vlastně je přesvědčený, že ten výsledek nebude optimální, tak by tu operaci měl určitě rozmluvit. Pane doktore, vy už jste mluvil o faceliftu. Poslední dobou je hodně populární takzvaný deep plane facelift. Je to vlastně ale novinka. Tak o co tam jde? A je to opravdu takový zázrak? Ono to až tak novinka není. Tato metoda je opravdu už se používá dlouhou dobu, ale v poslední době prostě díky celebritám se stala velmi populární. A principem je to, že vlastně se pohybujeme v hlubokých vrstvách. Normální facelifting spočívá v tom, že natáhneme kůži a zvedneme tkáně, ale u toho deep faceu se pohybujeme do hloubky, kde vlastně zvedneme i vrstvu smes, vlastně i s krčím svalem, takže ty výsledky jsou daleko přirozenější a ten výsledek vydrží dále. Znamená to, že je i menší rekonvalescence, když pracujete vevnitř? Ano, ta preparace se většinou provádí natupo, ne ostře, takže jsou menší otoky, menší modřiny, tím pádem se i ten člověk může zařadit dřív jako do práce. Po stránce těch věkových kategorií je ta metoda vhodná pro každého? Pro každého ne. Většinou ty facelifty se řeší kolem 50 let a vejš, ale je pravda, že touto metodou dokážeme změnit i nějaké vrozené predispozice toho člověka. Někdo má vrozenou deformitu vlastně v oblasti krku, ten krk je pokleslejší, i vlastně je to dáno geneticky a tou metodou se to dá vlastně upravit i v nižším věku. Takže mám pacientky, které vlastně to si nechali upravit i ve 35 letech. Plastická chirurgie vždy byla spíše doménou žen, ale to už dávno není pravda. Tak na co nejčastěji třeba k vám chodí muži?
Muži, ta klientela roste, u těch mužů začíná být větší zájem. Je to klasické operace víček, operace nosu, liposukce, ale i je velký požadavek teď, co se týče mini-invazivních zákroků, jak jsou botoxy, toxiny, vlastně do aplikace toxinu a filleru v obličeji. Je to nějaké, řekněme, znamení doby, odraz doby, že muži se přestávají, řekněme, stydět říct si o nějaký zákrok právě z té úrovně estetické chirurgie? Určitě ano, je to vlastně, stává se to běžnou součástí života i u mužů. Pojďme teď poradit třeba i mladým ženám, které trápí nějaká ta vráska, chtěli by se jí zbavit. A samozřejmě asi nejdostupnější je přijít na botox. Tak jak často se na něj dá chodit, aby to pomáhalo a neškodilo? A kdy třeba i vy ten botox rozmlouváte? Většinou ten botox vydrží 6 měsíců, ale jsou pacienti, u kterých to vydrží méně, to je opravdu individuální. Tato aplikace by se neměla opakovat dřív než za 2 měsíce, protože pacient si může udělat potom rezistenci na ten přípravek, což by vlastně znamenalo, že už by potom v budoucnu nefungoval. Takže nejkratší doba 2 měsíce, spíš prostě trošku delší dobu, až pacient vlastně uvidí, že zase ty vrásky vznikají, tak může si aplikovat. Je něco potom jiného, co se týče filleru. Ty fillery vydrží delší dobu. Dnes se používají střebatelné fillery a ty můžou vydržet rok. A je to opravdu důležité dodržovat, protože ta příliš častá aplikace může vést k overfill syndromu, kdy ten obličej potom vypadá oteklé, dochází k útlaku lymfatických cév a to jsou vlastně potom ty na sociálních sítích ty celebrity, které vlastně se prezentují jako s nehezkým výsledkem právě tady toho a to je způsobeno příliš častou aplikací a možná i nějak nekvalitně provedenou aplikací. No, připomněl jste celebrity. Mnoho lidí právě podle celebrit chce vypadat, řídí svůj život, berou je jako vzor. A oni i udávají většinou trendy, jako třeba poslední dobou z takové ty vysekané obličeje. Co teď aktuálně rezonuje ve světě plastické chirurgie? Co nejčastěji právě ženy třeba požadují? Požaduji, jak jsem už říkala, přirozenost, jste řekla vlastně u mužů vysekané, ano, to je. Mladiství prostě vzhled a vypadat zdravě. To je vlastně teď trendy, ale jak jsem říkal, jde to rukou v ruce vlastně i toho zdraví toho pacienta. Vy jste právě v kontextu Deep Plane faceliftu zmiňoval, že to je vlastně věc, kterou spopularizovali celebrity. Jak vás to v oboru těší nebo netěší, že někdo známý na sociálních sítích teď stanoví nějaký trend a najednou to chtějí všichni, i když by to třeba nemuselo být úplně pro každého? Já s tím nemám problém, protože když to funguje, tak proč ne? Je to jenom propagace vlastně nějaké metody, která pomáhá a má význam. Bylo by špatně, kdyby se propagovalo něco, co nemá význam, ale v tomto směru ten deepface opravdu význam má. Z čeho máte největší radost ve své práci? Ve své práci právě z těch deepfaceů. To je opravdu ten výsledek takovej. Já se opravdu věnuji obličeji a mě těší, když ten pacient opravdu, když ten výsledek vidím a že toho pacienta se dá vlastně omladit o ne několik let, ale někdy i o desítky let. Plastický chirurg Roman Kufa byl hostem našeho vysílání. Moc děkujeme za váš čas, pane doktore, děkujeme. Já vám děkuji.